Tak dalším bodem je dotace na okno pro pečovatelské služby. Takže tam, tam jak jsem již tady zmínil, po nás chtějí jenom toto usnesení, nechtějí žádný investiční záměr schválit, chtějí po nás schválit pouze vlastní projekt. Pokud si potom vymyslí další, ale zatím chtějí to po nás. Ty vlastní zdroje samozřejmě nevíme, bude to asi 20%, dejme tomu žádali do 100 000 částek. Ale zatím to nevíme. Jenom oni ti obecně chtějí schválit, že jsme ochotní to doplatit, což je vlastně automaticky, protože to dotace nemohli realizovat, ale proč to chtějí vědět. Čili ten návrh usnesení by zněl, že zastupitelstvo města souhlasí s použitím vlastních zdrojů v rámci dotace na pořízení automobilu pro pečovatelskou službu. Chcete doplnit takové usnesení? Kdo je pro přijetí usnesení? Tak já to máme 14. Proti, zdržel se.